jako. Počkej, já si tě ustupnu. Podej komentář. Já si ustupnu. Už to jsme tady tak dojeli. Takže jsme dojeli, ano. Neteš to. Nás bude na ten show. Ty něco nám k tomu povykládej. Neřeknu ti nic. S Dněprem u Moravy. Jede to, smrdí to, neblbní. Ještě. Chrčí to. To je prase. Které? A tajná zásoba. Máš to? To ten vozí Slibovicu. Benzín. Jezdí to na tuší materiál. Ale... Lidi, zapozej mě. Ale čekaj, zapozuju. A to musím schovat, tak to bylo pěkný schovat. Martin, pozor na chvíli. Oni... Papír. To by měla asi. A ono ještě nemá jméno, krasavec. Nebo co? Nepřijď. A počkej, ještě k tomu vozím a i nějaké nezbytné součásti, že ano? Jestli chceš komentář, tak tady jsem vzal svíčky nějaké. Ještě v druhé kapce jich mám. To jezdí na svíčky? Jelikož jeden válec mě hoří, že ano, tak beru i nějaké svíčky sebou. Tak jak vidíte, je jich tam dost. Kdyby náhodou. Mimochodem jednou mě dlužíš, tuším. To je tvoje, ne? To je zrovna tvoje. Já jsem ti dal novou v krabičce, vole. Ne, to. Víš, jak to je úplně ta samá. Ne, to je přesně ona. To je ta z krabičky, že? Jo. Piča, odříte, to není. A kopni nám to. A to spadne. Chceš zakopnout? Točíš? Točím. Počkej. Tak. Vyřadit. Fakt zrovna. Tak už. Já bych se chlál. Kurva. Netoč to.